Přiběh třetí ze čtvrtého dne. Marseille, jak je vám jistě známo, leží Provence a žil tam svého času jistý bohatý obchodník. Manželka mu mimo jiné povedla tři dcery, jež byly o dost starší než ostatní děti. První dvě byly dvojčata a byla jim 15. Jmenovaly se Něka, Madalena, ale jim z nich 14-letá Petra. To se známe. Zdatky se otála jen, protože se čekala, až se otec vrátí ze Španě. Do ní tedy byl zamilován městý mladý šlechtic z chudy, jmenoval se Restagno. A dívka ho milovala rovněž tak. Do mláda byl zamilován Folko a do Bertely Ugeto, dva mladí bohatí pánové. A tak se stalo, že všechny tři páry společně utekly na Krétu, kde si poblíž Kandy koupili rozhledle a krásné statky a žili tam život právě pánu. Ale platí, že zakázané ovoce chutná nejry, a stejně tak platí, že hojnost plodí odpor. A tak Restagnon, který se teď mohl těšit z lásky své milované míněty, jak mu bylo po chuti, ji začal nenávidět a cítil k ní odpor. A tak se stalo, že na jednom plese se zamiloval do jisté mladé dívky z toho kraje. Ať už to dopadlo tak, či to ne, totiž, ať už dívka podlehla jeho přízně nebo ne, nyní to považovala za hotovou věc a přepadla je z toho zármutek. A z zármutku se splodil hněv a z hněvu zdvořilost. A již to znala jistou řeckou staženu, která byla mistrně v míchání jedu, nechala si namíchat smrtonosnou vodičku a podala je uřít se na more stavně odlovy nápoj. To je zapojený nápoj. Ty vrcho! Nic netušící Folko, když se dobře. Nic netušící Folko a Ogeto se svými paními jeho smrt společně z něj to oplakávali a vystrojili mu krásný pořad. Prozradila i okolnosti Restagnonova skonu. Vévoda, aniž by předem něco oznámil, nechal mě tu zatknout. Stráže! Zatknu! No pojď, ne, není čas. Nevzpírat se! Podle soudu jí hrozila smrt na hranici. A co napadlo? Madalénu? Umavnou, mladou paní, která se vévoda velmi dlouho dvořil, avšak jí že by mohla svou sestru zachránit. Oh!
šel za ním tu a řekl jí. Pojď, musíme utéct. Tak jo, tak dej. A vydali se spolu k moři, nastoupil a už nikdo nikdy o nich neslyšel. Když byla Madalena příštího dne nalezena mrtvá, vévoda, který velmi miloval, se rozhodl, přispěchal jí k domu a ukrytu Aberku. Vy jste jí zabili, přiznaj se! Žeru, zabili jste! No, přiznávám, zabili! Jo, do vězení! Ti, právě se bojící o svůj život, podplatili své hlídače a uprchli na Rodos, kde potom nadlouho žili v nouzi a chudobě. No? Ježíš, tak pěkně pane Rodos. A do takového neštěstí je, že mě zavedla Bláhova láska. Bláhova láska.